Dobrý nedělní podvečer, vážení přátelé. Ze studia Beta se vám hlásí Vladimír Kapal u svého pravidelného pořadu Velikáni našich dějin. Ale ještě dříve, než se ponoříme do dávné historie, rád bych vás seznámil s jednou docela čerstvou historií, a to konkrétně z dnešního rána. Najednou mi zazvonil telefon, zvednu ho a ozve se ženský hlas. Můžete mi říci, co uděláte s tím sněhem ve Vysokým Mýtě? Zarazil jsem se. No, počkejte, co myslíte? No, můžete mi říci, co uděláte s tím sněhem ve Vysokém Mýtě? Napadlo tady asi 10 cm. Vážená paní, odpověděl jsem, já s tím sněhem nebudu dělat vůbec nic. Jak to? Dovolala jsem se přece na silniční zprávu. Já pám depak, dovolala jste se do svobodného rádia a navíc na mé soukromé číslo, které mám už 20 let. Ježíš, vidíte, a já myslela, že volám na silniční zprávu. Takže pokud nás tato dáma poslouchá, protože jsem ji upozornil, že se o tom zmíním, tak doufám, že ti silničáři vám těch 10 nebo více centimetrů sněhu uklidili, protože se k nám vrátila konečně po několikáté zima i se sněhem. A možná to tak má být. A teď už se dáme do našeho pořadu. Je to obsáhlý pořad dneska. Bude opravdu dlouhý. A je to proto, že život a dílo Karla IV. Bylo velice dobře zmapováno a velice dobře popsáno. Teď už se dáme do vyprávění o Karlu IV. Český král a římský císař byl 11. českým králem v pořadí. Jako český král nesl jméno Karel, první, ale jako římsko-německý král a později jako římský císař nesl jméno Karel IV. A jako takový vstoupil do našich dějin. Když Česká televize kdysi vypsala veřejnou soutěž o největšího Čecha, s převahou Karel IV. Zvítězil. Před Janem Amosem Komenským, Janem Husem a Janem Žižkou. Karel IV. Se narodil 14. května 1316 jako syn českého krále Jana Lucemburského a dědičky Přemyslovskou Elišky. Pokřtěn byl původně jménem Václav. Jméno Karel přijal při biřmování během své výchovy ve Francii po svém kmotrovi Karlu IV. Sličném. Patřil mezi vrcholné panovníky středověku. Jako český král Karel I. vládl od července roku 1346 až do listopadu roku 1378. Jako Karel IV. Byl římsko-německým králem od roku 1346 a císařem římským od roku 1355. Dále byl italský lombardský král od roku 1355, burgundský, přesně to bylo v kraji Arelatském, byl králem burgundským od roku 1365, moravský markrabě byl v letech 1333 až 1349 a lucemburský hrabě v letech 1346 až 1353. Po otci pocházel z dynastie Lucemburků, po matce z dynastie Přemyslovců. Karel IV. Byl neobyčejně vzdělaný a inteligentní. Plyně hovořil 5 jazyky, nicméně jeho bratr Zikmund Lucemburský hovořil daleko více jazyky. Karel IV. Skonzolidoval český stát,
který byl rozvrácen trvalou nepřítomností Jana Lucemburského, který do Čech zajížděl pouze mezi jednotlivými válečnými výpravami a pro další peníze. Toho využívala šlechta, která si prakticky dělala, co chtěla. Byl to právě Karel IV., který začal zemi českou nazývat Koruna česká. Byl též autorem nejvýznamnějšího ústavního zákona Zlaté buly, který platil až do zániku Svaté říše římské roku 1806. Proslul především založením univerzity v Praze, která nese jeho jméno, a dále proslul jako stavitel mnoha významných staveb. Měl tak zásluhu za výstavbu kamenného mostu, který byl nazván po něm. Byl to most na místě dřívějšího mostu kamenného, prvního u nás v Čechách, který byl nazván po manželce krále most Juditin. A tento most byl po povodní zborcen. Takže Karel IV. Postavil most nový, který stojí v Praze a je nádherný dodnes a nese jeho jméno. Byl také autorem projektu, protože na něm spolupracoval se staviteli Karlštejna a mnoha dalších a dalších významných staveb. O dětství Karla IV. Se ví poměrně dost. Podle kroniky Petra Žitavského se Karel narodil 4. května 1316 mezi 4:30 ráno, tehdy 24-leté Elišce Přemyslovně v mém městě pražském. Přeji si proto, aby vám nebylo tajno, že mého otce jménem Jan splodil Jindřich VII., císař římský, z Markéty, dcery vévody Brabantského. Jan pojal za manželku jménem Eliška, dceru Václava II., krále českého, a obdržel s ní království české, poněvadž nebylo mužského potomstva v královském rodě českém, napsal později sám Karel IV. Narodil se pravděpodobně v domě u Šupartů, nedaleko kostela svatého Jakuba, a pokřtěn byl 30. května na Boží hod svatodušní v pražském katedrálním chrámu za přítomnosti arcibiskupa Trevírského Balduina Lucemburského a pokřtěn byl mohučským arcibiskupem Petrem z Aspeltu. Dětství neměl zpočátku Karel IV. Moc příjemné. Prožil ho na hradě Křivoklát, protože v té době zemi hrozila občanská válka mezi králem a šlechtou. Když Jan Lucemburský nechal uvěznit nejmocnějšího muže v zemi, Jindřicha z Lipé, situace se vykradovala. A právě z toho důvodu ukryl Karla IV. A jeho matku na Křivoklát. Jindřich z Lipé se totiž chtěl se svou milenkou a vdovou po dvou českých králích, Eliškou Rejčkou, zmocnit českého trůnu. Posléze byl sice spor urovnán a Jindřich z Lipé jako jeden z nejmocnějších šlechticů království propuštěn. A poté, co se to urovnalo, se Karlova matka i s ním uchýlila na hrad Loket, a to za doprovodu Viléma Zajíce z Valdeku. Sotva se Kralevic naučil chodit, byla jeho matka Eliška násilně přesunuta do věného města českých královen Mělníka, ale Karel byl dále vězněn na Lokti, aby nemohl být po smrti otce Jana Lucemburského pomocí šlechty usazen na trůn. Král se totiž bál, že by šlechta usilovala o jeho život
aby mohla na trůn dosadit mladého Karla, který by měl, aspoň si to šlechta myslela, být povolnější. Jenomže pan Vilém Zajíc z Valdeku zemřel a Karel byl opět přemístěn na Křivoklát. S matkou se setkal až po 3 letech, těsně před nuceným odjezdem do Francie, bylo to roku 1323, kam musel odcestovat na příkaz otce, krále Jana Lucemburského. Na francouzském královském dvoře, kde, jak již víme, byl též biřmován a přijal na místo jména Václav jméno Karel, byl nejprve zasnouben a poté oženěn s neteří francouzského krále Karla IV. Sličného s Blankou z Valois. Obřad proběhl současně s korunovací Karlovy tety Marie na francouzskou královnu. Po svatbě, která oslnila nádherou, stejně jako korunovace královny, byli oba děčtí manželé samozřejmě odděleni a Karel se potom ocitl sám mezi cizími lidmi. Rychle se však aklimatizoval. Navíc si jej francouzský král oblíbil a společně s manželkou Marií o něj vroucně pečovali. Učili jej kněží, především kněží. A učil se latině, učil se scholastice, ale též se učil francouzsky a další řeči. V tehdy to nebylo moc obvyklé, aby se králové takhle moc studovali, protože na to měli samozřejmě své lidi. Král, mladý, budoucí král, se též učil i jazyku nepřátel, to znamená německy a anglicky. V roku 1325 přesídlil potom ke dvoru přímo do Paříže. Jenomže smrt krále Karla IV. Sličného pro něj znamenala konec blahobytu. Králem se stal Filip VI. Z Valois, nevlastní bratr Karlovy manželky Blanky. A ten, jako mladý král, toužil po blahobytu, rytířském lesku a mladý Karel mu byl naprosto lhostejný. Což se projevilo na velkém snížení výdajů na Karlovo studium a na jeho potřeby. Jenomže Karel se pilně věnoval studiu na Pařížské univerzitě a jeho učitelem, ale zároveň i přítelem se stal Pierre de Rozier, postější papež Klement VI. 7letý pobyt ve Francii Karla natolik ovlivnil, že pak byl po celý život zastáncem centralizované moci po francouzském vzoru. V roce 1230 byl Karel otcem spolu s manželkou povolán do Lucemburku. Mezitím si jeho otec Jan Lucemburský vybudoval v severní Itálii panství, sice velké, ale nestálé, a chtěl, aby mu s panováním zde pomohl mladý syn. Na Velký pátek po dlouhé cestě dorazil Karel v pátek 29. března do města Pávia. Potom působil jako otcův místodržitel a podrobně se seznámil s italskými pletichami, hlavně politickými, ale i společenskými. A poznal to již 3. den po příjezdu, protože tam přijel i se svojí mladou manželkou Blankou, kdy mladým manželům bylo podáno k snídani otrávené jídlo. Karel ani Blanka naštěstí nejedli, chystali se na mši. Ale Karel si všiml, jak se kolem stolu motá neznámý člověk, a taky ji dal zatknout. Až na mučidlech se ten muž přiznal, že byl vyslán z příkazu milánského pána Acca Viscontiho.
italské Parmě se Karel poprvé setkal s mladším bratrem Janem Jindřichem. Oba se velmi rychle zblížili a tento vřelý vztah mezi nimi vydržel po celý život. Roku 1332 se proti Lucemburkům vytvořila v Itálii nepřátelská liga. Vedli páni z Milána, Verony, Ferrari a Mantovy. V rozhodující chvíli Jana Lucemburského zradil i jeho původní spojenec Ludvík Savojský a vojsko ligy oblehlo Modenu, vyplenilo její okolí, ale nakonec se 27. října roku 1332 od města stáhli pod hrad San Felice. Karel potom sehnal vojsko o síle 200 rytířů a 6000 pěšáků a 25. listopadu 1332 došlo k rozhodující bitvě. Tam byl sice Karel raněn, ale bitvu vyhrál a spolu s mnohými bojovníky byl potom slavnostně pasován na rytíře. Jenomže i přes toto vítězství se panství Lucemburků v Itálii značně snížilo a zmenšilo. Proto se Karel roku 1333 vypravil do Luky, aby zde upevnil vládu a na obranu města založil nedaleko pevnost a další městečko s jménem Monte Carlo. Ale neplést si se současným Monte Carlem, prosím, toto městečko bylo poněkud jiné Monte Carlo. Odpor italské šlechty proti Lucemburkům však zesiloval. Proto v únoru roku 1333 přitáhl do Kremony Jan Lucemburský s posílenou armádou a setkal se se synem. Ani příjezd krále Jana však lucemburské panství nezachránil. Téhož roku, koncem srpna, vyslal pak král Jan Lucemburský syna do Merána, kde měl jednat s Jindřichem Korutanským o bratru Karla Janu Jindřichovi. Ten byl totiž oženěn s dcerou Jindřicha Korutanského Markétou, zvanou Malou Maultaš, neboť byla neobyčejně ukecaná. Jan Jindřich měl dostat jeno ve výši 40 tisíc živen stříbra. Dostal je, ale Jan Lucemburský měl však toto věno splatit během doby v 5 splátkách. Ale jak o Karlu, o Janu Lucemburském bylo známo, ani jednu z těchto splátek nedodržel. Karel proto vyjednával nové podmínky splátek. V Meranu se Karel setkal též s významnými českými pány. Byli to Jan Volek, Petr z Rožmberka, Těma z Kolbic, Vilém z Landštejna a Jindřich II. Z Lipé. Tito šlechtici Karlovi referovali o neutěšeném stavu české země, neboť byla většinou bez přítomnosti krále a proto žádali Karla, aby neprodleně odjel do Čech a ujal se na místo svého otce, který neustále jezdil po světě, po Evropě, vlády. Karla čeští páni natolik přesvědčili a tak místo návratu do Luky se rovnou vydal do Čech. Hranic země překročil v říjnu roku 1333 a jeho první zastávkou byl Zbraslavský klášter, kde již plné 3 roky odpočívala jeho matka Eliška. Sám Karel IV. Svůj návrat do Čech popisoval později takto. A tak, když jsme přišli do Čech, nenalezli jsme ani otce, ani matky, ani bratra, ani sestry, ani koho známého. Také řeč českou jsme úplně zapomněli, ale později jsme si ji opět naučili, takže jsme mluvili a rozuměli jako každý jiný Čech.
a o kus dále píše: Toto království jsme nalezli tak zpustešené, že jsme nenašli ani jediného hradu svobodného, který by nebyl zastaven se všemi královskými statky, takže jsme neměli, kde bychom přebývali, leč v domech měšťanských, jako každý jiný měšťan. V té době bylo obvyklé, že královský majestát o sobě mluvil vždy jen v množném čísle. A to je vidět na osobních vzpomínkách Karla IV. Do Čech nepřijel vybaven zpočátku vůbec žádnými pravomocemi. A byl tak zcela závislý na svých společnících z řad zpřízněné šlechty. Například Pražský hrad byl naprosto zničen, a proto musel bydlet nejdříve v měšťanských domech, až později mu nejvyšší purkrabí Pražský Hynek z Dubé poskytl k obývání svůj purkrabský palác. Jakmile se Jan Lucemburský dozvěděl v cizině, že se Karel vrátil do Čech, okamžitě mu udělil titul markraběte moravského, čímž se mohl Karel ujmout vlády nad zemí oficiálně. A tím pádem v Čechách vzniklo dvojvládí Lucemburků, otce a syna. Mladý markrabě se brzy chopil iniciativy. Sice sídlil v Praze, ale již v prosinci roku 1333 podnikl cestu do Budšína a Žitavy, aby se seznámil se zemí, protože jí moc neznal. Počátkem roku 1334, a to bylo velmi důležité, poskytlo staré město Pražské Karlovi 2000 kop pražských grošů, aby mohl začít splácet šlechtě dluhy otce a nebyl na této šlechtě tolik závislý. A šlechtická obec zjistila, že v osobě Karla se do Čech vrátil skutečný panovník. A proto mu tato obec povolila obecnou berni. Daně okamžitě, po dlouhých letech nečinnosti, začal vybírat a tak mohl brzy vykoupit alespoň některé královské hrady a mezi prvními byl Křivoklát, Týřov, Veveří, ale brzy následovali i další. Snažil se pod svůj vliv dostat i velká města, například Kouřim, Jihlavu, Ústí nad Labem, Hradec Králové, Písek, což se mu podařilo. A velice brzy pro korunu získal i další města. Uděloval, a to byla velice dobrá diplomatická zásluha, rozsáhlá privilegia a soudní imunity klášterům jak na Moravě, tak i v Čechách. Protože do té doby mu šlechté církev moc na ruku nešla. Tím, že mi jim dal ty privilegia a odpustil jim určitou část daní, si je získal a od té doby byla církev Karlovým věrným spojencem. A přesně tak on potom napsal: Bylo to proto, abych na svou stranu získal velice vlivnou a mocnou církev. A kronikář dodal, což se opět projevilo jako dokonalý tah, protože církev se tak stala Karlovým věrným spojencem. A on opravdu spojence potřeboval. Velkou pozornost věnoval Karel IV. I rekonstrukci královského paláce na Pražském hradě. Pojal jej ve francouzském stylu, tak jak to viděl, když byl na studijním pobytu ve Francii. A na výstavbu velice pospíchal, protože zde chtěl uvítat svou manželku Blanku z Valois, kterou velice miloval. A právě stesk po ní mu nedovolil, aby ji do Prahy pozval, až bude rekonstrukce dokončena. Jakmile totiž pro ní utvořil alespoň nejnutnější podmínky, pozval ji k sobě do Prahy. Blanka přijela s velmi početným doprovodem do Prahy 12. června
1334. Její doprovod však v Čechách vzbudil rozpaky. Na jedné straně obdivovali dvořany v oslnivě nádherném oblečení, které předtím nikdy neviděli, neboť v Čechách byl zvyk i u šlechty odívat se poměrně skromně. Na druhé straně byli lidé nedůvěřiví, protože dvořané mluvili řečí, které nerozuměli. A v českém panstvu, ale i v lidech obyčejných, vzbudili pocity cizáctví. Karel si byl velice dobře vědom, jak jeho otec právě tímto si proti sobě poštval šlechtu, a proto francouzské dvořany raději poslal zpět. A brzy se manželský pár dočkal prvního potomka. 24. května 1335 se narodila jejich první dcera Markéta. Ještě před narozením dcery však Karel, bylo to v únoru roku 1335, uspořádal svatbu své sestry Anny s Otou Habsburským a krásnou a nádhernou královskou svatbu zažilo znojmo. Téhož roku, počátkem dubna 1335, zemřel na svém hradě Tyrolu vévoda Jindřich Korutanský. Jeho dědici se měla stát jeho dcera Markéta a její muž Jan Jindřich, Karlův bratr. Císař Ludvík IV. Bavor se však spikl z Habsburky a společně rozpoutali proti Lucemburkům boj o tyrolské dědictví. Bylo to proto, že již v květnu 1335 udělil císař Habsburkům část Tyrol a Kraňska a sám se spokojil jen se severními Tyrolami. Král Jan byl tehdy upoután na lůžku v Paříži po nešťastném zranění na rytířském turnaji, a tak se musel Karel rozhodnout a jednat samostatně. A nastaly, stejně jako je tomu dnes, nechutné politické tahance o majetky. Karel a jeho švagr Jindřich II. Dolnobavorský se vypravili do Lince, aby podali přímý protest u císaře. Velmi se obořili na císaře a vykřikovali, že se dopustil zlého skutku. Ludvík však ve stejném stylu, tedy velice hrubě, Karla odmítl a zamítl nároky Markéty Tyrolské. Inu, co je doma, to se počítá, a platilo to i ve středověku. Lucemburkové v té chvíli byli bezmocní. A navíc se proti ním začala formovat nová nepřátelská koalice, jakou zažili předtím již v Itálii. Císař totiž začal vyjednávat o ruku dcery polského krále Kazimíra III. Pro svého syna Ludvíka Římana. Ukázalo se však schůdnější řešení, nežli možný válečný střet, a zasloužil se o něj Jan Lucemburský. Přijel za synem a společně pod záštitou uherského krále Karla Roberta jednali v uherském Trenčíně s vyslancem polského krále. A dohodli se. Jan Lucemburský se zřekl titulu polského krále výměnou, se polský král zřekl nároků na Slezsko, ale to již stejně fakticky náleželo k českému království, ale navíc měl Janovi vyplatit, a také vyplatil, 20 000 kop pražských grošů. A tím pádem byla protilucemburská koalice fakticky u konce, protože Kazimír z ní vystoupil. Jenomže brzy se však objevily rozpory mezi Karlem a Janem Lucemburským. Karel začal vystupovat stále samostatněji a začal spravovat české království, byť nesl pouze titul moravského markraběte. A to se nelíbilo nejen šlechtě, ale dokonce i jeho otci, českému králi Janu Lucemburskému. A proto šlechta zvolila osvědčenou zbraní. Zasela mezi otce
a syna Nesvár a tím byly berně, měst a klášterů, na kterých již Jan nemohl kořistit na své válečné a rytířské výpravy po Evropě. Karlovi zase šlechtici namluvili, že Jan je příliš nedůsledný vůči císaři a Karlovi vadila na otci i jeho nehospodárnost a stále vyšší dluhy, které král neustále dělal. Vztahy byly stále napjatější a jejich ukončení významně napomohl bratr Karla Jan Jindřich, kterému se úpěnlivými prosbami nakonec podařilo otce se synem smířit. Vyústilo vše nakonec v tom, že se Karel chopil poručnické vlády v Tyrolsku, kam se roku 1336 vypravil pouze s velmi malým ozbrojeným doprovodem, za to celý zbytek jeho doprovodu vypovídal o tom, že byl daleko více připraven na politicko-administrativní řešení, nežli na vojenské. Karel se o něco později vydal spolu s otcem na křížovou výpravu do Litvy a tu křížovou výpravu organizoval papež a zdálo se, že se vztahy urovnaly. Opak byl pravdou a zasloužili se o to ženy. Zatímco Karel byl v Tyrolsku, v Praze byla mezitím korunována za českou královnu Beatrix Bourbonská, nová manželka krále Jana, která mu později porodila syna Václava. Korunovat se nové královny v Praze ani v Čechách nezískala podporu. A Praženy jí dokonce dávali okázale najevo naprostý nezájem. Ono se stalo, že když nová, namyšlená a nafoukaná Beatrix Bourbonská projížděla pražskými ulicemi v průvodu šlechticů v honosných šatech, Pražané, aby dali najevo svou nevůli s ní, do ulic vůbec nevyšli. Namísto jásících davů byly ulice pusté a prázdné. Královna, znova opakuju, byla velice namyšlená a protivná, nakonec z Čech ujela a nechala zde syna Kojné, malého syna, a tím si český lid ještě více popudila. Jenomže Jan se cítil o to víc uražen, Jan Lucemburský, když Pražané, ale i venkovská šlechta a hlavně lid vzdávali pocty Karlově manželce Blance z Valoa, která se naučila i česky a kterou si lidé zamilovali tak, že jí oslovovali českou královnou. A tou ještě nebyla. Takže Jan Lucemburský nakonec donutil Blanku roku 1337, aby opustila Prahu a musela přesídlit do Brna. A nejen to, zakázal, aby Karlovi do Tyrol byly zasílány peníze, a to důchod z moravského markrabství. To znamená, z celé Moravy vybrané daně chodili Karlovi do Tyrol, aby tam mohl vládnout a dělat pořádek, a právě tento tok peněz Jan Lucemburský zarazil. Jenomže to byla stejná roztržka, naprosto stejná roztržka, jako předtím krále Jana Lucemburského s manželkou Eliškou Přemyslovnou. Tam to bylo totéž. Dokonce to šlo tak daleko, že Karel musel před otcem dokonce utéci. Vracel se již domů a již byl na území království, kdy se dozvěděl, že mu hrozí zajetí od vlastního otce a dokonce mu špehové donesli, že se uvažovalo o jeho ubití. Takže se rozhodl, že uteče. Ale útěk byl značně riskantní.
musel do Tyrol cestovat přes Uhersko a Chorvatsko a dále se plavit pod Jaderském moři, protože nejkratší cesta byla hlídána vojsky věrnými Janovi, která by Karla okamžitě zatkla. A plachetnice, na které byl na tom Jaderském moři, dokonce padla do rukou pirátů. Není prokázáno, že by zatím měl prst Jan Lucemburský, možná, že to byla akce jenom těch pirátů. Ale Karlovi se podařilo utéci. Takže do Tyrol Karel dorazil počátkem června roku 1337 jako vládce a i hned se zapletl do války v Lombardii na straně Benátek proti veronskému a padovskému vládci Mastinovi de la Scala. Tu válku Karel pomohl svým spojencům benáteckým vyhrát, především pro svou strategickou dovednost. Dokonce Mastino de la Scala prohlásil, i když Karel tam měl velmi malou posádku nebo vojsko, že nebýt, a tedy použil českého krále, bitvu by asi nevyhrál, neboť dal na jeho vojenské rady a válečnické zkušenosti. To byla pro Karla IV., který nebyl ani českým králem v té době, jenom pouze markrabětem moravským, velká čest. Do Čech se vrátil, až když ta nejhorší roztržka pominula a příkaz k zajetí byl odvolán. Bylo to na podzim roku 1337 a bylo to v době, kdy král Jan Lucemburský byl opět jako obvykle někde v cizině. Jenomže stále jim však oběma hrozilo velké nebezpečí od císaře Římské říše Ludvíka Bavora, který si na Čechy dělal choutky. Jenom vzpomeňme na minulý díl o Přemyslu Otakaru II., že si tehdejší císař Rudolf I. Habsburský dělal na Čechy stejné choutky a nakonec Přemysla Otakara II., nejvýznamnějšího panovníka té doby v Evropě, srazil na kolena a nakonec padl v bitvě na Moravském poli. Toto nebezpečí, hrozící od císaře Ludvíka Bavora, nakonec Karla s králem Janem smířilo, takže od roku 1339 postupovali ve spolupráci docela svorně. Na den 11. června roku 1341 poté svolal Jan Lucemburský slavnostní zasedání Českého zemského sněmu. A na něm král Jan Lucemburský prohlásil, že následníkem na trůnu po jeho smrti bude právě Karel. Sněm přijal markraběte Karla jako budoucího českého krále. A Karel chtěl korunovat si ještě za života otce, ale tato snaha mu výsledek nepřinesla, neboť Jan Lucemburský jeho korunovací za svého života bryskně a zásadně odmítl. A problémy začal mít i druhý syn Jana Lucemburského, Jan Jindřich. V té době již byly pozice Lucemburku v Tyrolsku zlomeny. A Jana Jindřicha z Tyrol vyhnala jeho vlastní manželka. Ona byla dědičkou, on byl jenom přiženěný a tak ho vyhnala. A země se díky jí zmocnil císař Ludvík, protože mu jí manželka Mautaš Jana Jindřicha v podstatě věnovala. Pocit vítěze nad Lucemburky si však císař dlouho neužil. Protože po mírném papeži Benediktu XII., který byl na straně císaře, nastoupil Pierre de Rossier jako papež Klement VI. A ten, jak víme, byl plně na straně Karla již z dob jeho raného mládí,
a byli přátelé. A neváhal ani král Jan. V červnu roku 1342 se Jan v papežském paláci zřekl své přísahy věrnosti císaři. Roku 1344 pak papež pozval do Avignonu i samotného Karla, který byl opět v jakémsi sporu s otcem. Oni se ty spory opakovali víceméně po celý život Jana Lucemburského. A opět se nejednalo o nic jiného, nežli o peníze z Českého království. Jan totiž potřeboval stále více a více peněz, aby mohl žít svůj nákladný a rozmařilý život, aniž by se staral o správu své země. Tu hodil na krk mladému synovi. Naštěstí se papeži je podařilo usmířit. A vůbec toto jednání dopadlo velice dobře. Karel, který využil svého přátelství s novým papežem, dosáhl toho, že pražské biskupství bylo povýšeno na arcibiskupství, což znamenalo, že se Čechy konečně vymanili ze závislosti na mohučské arcidiecézi a prvním arcibiskupem se stal známý Arnošt z Pardubic. Kvůli této události vydal papež 30. dubna roku 1344 bulu Romanus Pontifex. A zde se oba Lucemburkové dohodli a uzavřeli spojenectví proti císaři Ludvíkovi, ale nejen to, oni se dohodli na kandidatuře Karla ve volbě nového římsko-německého krále. Začátkem listopadu 1344 se oba vrátili do Prahy a společně položili slavnostně základní kámen ke stavbě svatovícké katedrály. To znamená, že naše slavná, nádherná svatovícká katedrála se začala stavět začátkem listopadu, datum známe není, roku 1344. O něco později se rozpoutal boj o získání koruny římského krále. Pozor, neplést s římským císařem. Karlovi pomohl jeho prastýc Balduin Lucemburský, i když Karel musel složit slib jak papeži, tak prastýci. A samozřejmě šlo o peníze. Pak se papež obrátil na kurfiřty. To byli volitelé římsko-německého krále, ale i římského císaře, nebo císaře svaté říše římské. A papež vyzval kurfiřty k volbě nového římského krále. A oni uposlechli a sjeli se. Památná volba se konala v úterý 11. července 1346 poblíž městečka Rens na levém břehu Rýna. Pro Karla hlasovalo 5 kurfiřtů. Byli to trevírský arcibiskup Balduin Lucemburský, mohučský arcibiskup Gerlach, kolínský arcibiskup Valram, český král Jan a saský vévoda Rudolf. V témže roce však napadl anglický král Eduard III. Francii a francouzský král Filip VI. Požádal své spojence o pomoc. Karel i Jan se okamžitě vydali na pomoc, vždyť byli tradičně spjati s francouzským dvorem. K rozhodující bitvě došlo v sobotu 26. srpna roku 1346 u městečka Kresčaku. Francouzské vojsko bylo velice špatně a nekompetentně vedeno a bylo drtivě poraženo. Svou smrt zde našel v té době již zcela slepý český král Jan Lucemburský, který podle pověsti prohlásil, když jej chtěli od bitvy jako slepce varovat, toho Boh dá nebude, aby český král z boje utíkal.
Vypadá to však, že tato slova pocházejí spíše z pera kronikáře či literáta, protože nikde písemně doložena nejsou. A tak se stal Karel dvojnásobným králem, českým a římsko-německým. Jako první královský počin, máme na mysli římsko-německého krále, byl tak pohřeb svého otce, který se konal dle přání Jana v Lucemburku. Karel byl korunován 26. listopadu 1346 v Bonnu, protože v tradičních cáchách to nešlo, neboť ty zachovali věrnost císaři. I zpáteční cesta do Čech byla velmi nebezpečná. Karel musel cestovat přes nepřátelská území, takže cestu absolvoval v převleku panoše. Do Čech šťastně dorazil v lednu 1347 a korunovace za českého krále se konala 2. září téhož roku, tedy roku 1347, a vůbec poprvé v historii ji provedl český arcibiskup, kterým byl již zmiňovaný Arnošt z Pardubic. Karel byl poprvé korunován novou korunou, kterou dal vyrobit a věnoval ji svatému Václavovi. Od té doby se říká, že to je svatováclavská koruna. A od něho, od svatého Václava, si korunu vždy český král jenom vypůjčoval při korunovaci a při dalších velice významných okamžicích. Na česko-bavorských hranicích v tu dobu docházelo ke stále častějším vojenským střetům a proto se Karel rozhodl postavit se císaři vojensky. Již byl s armádou na cestě, když jej zastihla dne 14. října roku 1347 zpráva o náhlém skonu císaře. Zemřel totiž při lovu na medvěda raněn mrtvicí. Takže nepřítel byl odstraněn a armádní výprava se stala triumfálním tažením. Karlovi se otevírala a vzdávala hold významná říšská města, například Řezno, Norimberg, Štrasburg, Bazilej a mnoho dalších. Za ním, teda za Karlem, však přicházeli i představitelé menších měst a vzdávali mu hold. Jenomže přitom však i hned žádali o potvrzení svých privilegií, aby o ně nepřišla. Karel byl velký politik a tak uděloval privilegia a práva, ale uděloval i milosti těm šlechticům, kteří byli dříve proti němu, a tak si je zavázal. Nastalo období největšího Karlova rozmachu. Ale o tom, vážení přátelé, si řekneme až po nějaké té písničce. Tak, vážení přátelé, jsem tady zpátky. Poslechli jsme si úryvky se skvělého muzikálu Noc na Karlštejně, který natočil pan Podskalský, a tento muzikál je opravdu fantastický. A my se vrátíme ke Karlu IV. Nastalo největší oblast nebo období Karlova rozmachu. 8. března roku 1348 vydal zakládací listinu Nového města pražského a Praha se tak stala velkoměstem, jedním z největších a nejslavnějších měst v Evropě. Byl svolán sněm šlechty a 7. dubna roku 1348 se poprvé vyskytuje název země koruny české. A byla proto založena i bula. Jedná se o 2 listiny, které se fakticky staly novými ústavními zákony země. Toho dne však byla vydána ještě 1 listina a pro země české snad nejvýznamnější.
Byla to listina s pořadovým číslem celkem 14 a byla to zakládací listina Vysokého učení v Praze, pozdější proslulá Karlova univerzita. Tento rok 1348 byl však pro Karla i rokem tragickým. 1. srpna totiž skonala jeho milovaná žena Blanka z Valois. Zemřela krátce poté, co především pro ni Karel vydal dne 10. června pokyn a začala výstava Karlštejna. A zároveň začal boj o císařskou korunu. Karel, jak víme, se o tuto korunu velice a velice zajímal. Karlovi konkurenti, především Ludvík Bavor, nechtěl mít Karla za císaře. A tak začal nabízet tuto korunu nepříteli Francie, anglickému králi Eduardu III. Ten kandidaturu přijal, ale pak se ukázalo mistrné vyjednávání Karla IV. Nakonec roku 1348 uzavřel s Eduardem spojenectví a ten na oplátku se kandidatury vzdal. Pod záštitou rakouského vévody Albrechta II. Se poté v červenci 1348 konala schůzka Karla IV. A Albrechta Braniborského v Pasově, kde se měli usmířit. Nestalo se tak. Naopak. Albrecht vystupoval velice útočně a jeho stoupenci se chovali provokativně až urážejícím způsobem, kdy dokonce strhli z domu, kde Karel bydlel, výsostné znaky římského krále a to znamenalo, že Karel jednání bez výsledku opustil. Stoupenci Albrechta, rod Wittelsbachů, prosadil počátkem roku 1349 volbu nového římského protikrále, kterým se stal Günther ze Schwarzburgu. Toho podporoval i rýnský falckrabě Rudolf II. Karlovi se však diplomatickým jednáním podařilo, aby se této kandidatury vzdal. On totiž si domluvil sňatek s Anou Falckou, dcerou falckraběte Rudolfa II., čímž fakticky připojil Horní Falsk území koruny české. Svatba s Anou Falckou se konala v březnu roku 1349 ve městě Bacharachu. Protikrál však vážně onemocněl. A stalo se to, že se kandidatury vzdal a trvalo mu to delší dobu, nežli se všechno vyřešilo. Teďka mi utekla mi stránka. Takže se musíme vrátit. Tak. Tak protikrál Günther ze Schwarzburgu však vážně onemocněl a projevil zájem o smír. Jednání započala 22. května a byla ukončena 26. května roku 1349 a protikrál se římského trůnu vzdal a zakrátko zemřel. Tímto jednáním se Karel IV. S Wittelsbachy usmířil a konečně byl 25. července roku 1349 korunován v Cáchách. Mezitím královna Anna Falcká porodila, ne mezi tím, ale poté,
17. ledna 1350 vytouženého syna, který byl pojmenován Václav, a brzy svého mladičkého syna Karel IV. Zasnoubil s Anou Svídnickou, dědičkou zemí Svídnicka a Javořicka. Tato slezská území totiž dosud byla samostatná. A Karel je chtěl připojit ke svému království. Jenomže malý Karel, a malý Václav, zemřel, když mu byl rok. A 2. února zemřel Karel, mladý Václav zemřel 28. prosince přesně 1351 a za 2 roky poté, 2. února 1353, zemřela i jeho matka Anna Falcká. Vystal problém, kdo se stane novou českou královnou. A Karel IV. Celou Evropu překvapil, když pojal za choť původní nevěstu svého zemřelého mladičkého syna. Tak ono to v té době bylo naprosto běžné, že si malí králové nebo následníci brali vhodně starší královny. Jednalo se o politický akt, ale nebylo zcela normální, aby se po zemřelém synovi oženil s jeho budoucí manželkou otec. Svatba se konala velice nákladná, byla samozřejmě nádherná a konala se 27. května 1353 v Budíně a o 2 měsíce později byla mladička Anna korunována za českou královnu. Snahu o získání koruny svaté římské Karlovi kupodivu zhatil jeho někdejší přítel papež Klement VI. Teprve po jeho smrti proto Karel začal vyjednávat s jeho nástupcem na Petrově stolci s papežem Inocencem VI. Marně. A český král znovu překvapil Evropu. Na podzim roku 1354 se náhle vydal na vojenskou výpravu do Itálie. V Miláně pak byl dne 6. ledna 1355 korunován na lombardského krále. Jenomže tam nepřijel sám. Za doprovodu 4000 po zuby ozbrojených rytířů pak Karel přitáhl před Řím. Vojsko před městem stanulo 2. dubna 1355 a Karel se v přestrojení vypravil do města. Chtěl zjistit náladu lidí ve městě, ale také se zajímal o historické památky. A vojsko zapůsobilo. Město se vzdalo. Karel vjel triumfálně do věčného města, kde se mu dostalo ohromných ovací. A na Boží hod velikonoční pak byl ve svatopetrské bazilice spolu s manželkou Anou Svídnickou korunován za císaře svaté Římské říše. Sen byl splněn. Poprvé v dějinách se stal římským císařem český král. Po korunovaci se průvod odebral do Pisy. Tam však došlo k povstání a palác, kde manželé spali, byl podpálen. Takže si novopečení císařští manželé museli zachraňovat útěkem život v nočních úborech. Císařská vláda tak nezačala dobře. Karel totiž po několika dnech povstání vojskem potlačil a 7 vůdců povstání dal okamžitě popravit. A jako císař začal okamžitě měnit právní zásady. Prvních 23 článků bylo přijato 10. ledna 1356 a zbývajících 7 pak 25. prosince
téhož roku, tedy 1356. Nové zákony vyšly ve známost jako Zlatá bula Karla IV. Podle těchto zákonů se pak říše řídila, až, jako římská říše, řídila až do svého zániku v roce 1806. V té době začala prožívat Evropa společenskou krizi. Výrazně vzrostla zločinnost, nastala obecná nejistota, mravy upadaly a především církev začala žít rozmařilým a pohoršlivým způsobem, takže se po Evropě začaly šířit proticírkevní nálady. Proto císař vystoupil v březnu 1359 v Mohuči s vážným varováním a výzvou k církvi, aby učinila takovému životu přítrž. Dokonce pohrozil, že provinilce potrestá zabavením jejich majetků a zamezením příjmů. A též vyslovil, jako vůbec první, nutnost reformy církve. Jenomže někteří menší panovníci v říši si to však vysvětlili tak, že ve svůj prospěch začali zabavovat církevní majetky pro sebe, a tak císař musel v říjnu 1359 vydat rozkaz, aby tento postup byl zastaven. Ani Anna Svídnická se vysokého věku nedožila. 11. července roku 1362 v Praze zemřela. Karel IV. Se poté 21. května 1363, to znamená ani ne rok po úmrtí, oženil s Alžbětou Pomořanskou, která byla papežem Urbanem V. 1. listopadu 1368 korunována za císařovnu. A právě o této císařovně, Alžbětě Pomořanské, hovořil onen skvělý muzikál Noc na Karlštejně. I když o tom, že by dokázala lámat meče a měla sílu, jsou pouze výmyslem pana Klicpery, protože nic takového doloženo nebylo. V té době probíhaly boje o to, aby se papež mohl vrátit z Avignonu zpět do Říma. Dokonce se tam papež na čas objevil, ale vznikly další války. A nakonec Karel opět vtáhl s vojskem do Říma. Bylo to 19. října 1367. Tento vtáhl však s vojskem osíl 40 tisíc mužů. A později se Karel válečně střetl s milánským vládcem Bernabem Viscontim. Bylo to v dubnu roku 1368 a donutil ho přijmout smír, neboť tu bitvu vyhrál. Ani papeži, ale ani římskému císaři se nepodařilo v problematickém a bouřlivém italském prostředí prosadit svou autoritu a nastolit klid, takže se papež již v roku 1370 raději vrátil do klidného Avignonu. A poté se musel Karel IV. Vypořádat s Braniborskem. Nakonec to císař vyřešil nejprve bojem, ale potom vyšla celková náhrada na Karla po diplomatickém vyjednávání za Bavorsko na 500 000 zlatých, ať už v hotovosti, či v nemovitostech. Opět se ukázalo, že peníze dokáží víc než armáda a válka. Manželka Anna Svídnická porodila Karlu IV. Nebožka Anna Svídnická, nástupce Karlova, pozdějšího krále Václava IV. A další manželka, Alžběta Pomořanská, porodila Zikmunda, pozdějšího císaře římského. Ale o potomcích a dětech bude v závěru pořadu uveden podrobný přehled. A právě připojením Braniborska
se začal Karel IV. Intenzivně zabývat myšlenkou na prosazení svého nejstaršího syna a dědice, velmi milovaného Václava IV., na římsko-německý trůn. Česká koruna mu náležela samozřejmě. Jenomže to však nebylo jednoduché. Karel musel uplácet jak penězi, tak privilegii a všelijakými výhodami. Ona již totiž tehdy byla politika především o penězích, jak už jsem se zmiňoval. Nakonec se vše podařilo. A v úterý 10. června 1376 byl jeho syn Václav IV. Jednomyslně zvolen římským králem a nástupcem po svém otci na tomto trůnu. Karel však nepřesvědčoval, jak by se mohlo zdát, svého syna jen diplomatickým uměním či penězi, ale i vojenskou silou. Donutil totiž města ve Švábsku, aby vzdali hold jeho synovi, a když odmítali, napadl je. Například město Ulm, a nechali je i okolí vojáky vyplenit. I takto dokázal jednat náš otec vlasti. A poté se to začalo mlít politicky ve Francii. Karel IV. Jako císař svaté říše římské se musel v roce 1377 opět vypravit do této země, aby se pokusil nastolit pořádek, když se mu to již nepodařilo v Itálii. Do vlasti se vrátil v roce 1378 a nastalo to, čeho se už předtím obával nejvíce. Nastalo dvojpapeženství. Vládli dva papežové a navzájem se obviňovali z kacířství. Karel IV. Již toto schizma nedokázal vrátit. Trápila jej dna, která mu velmi stěžovala nejen pohyb, ale i samotné vládnutí. Tato dna nejspíše zavinila i jeho pád. Neví se přesně, zdali se jednalo o pád z koně nebo ze schodů. Každopádně se jednalo o zlomeninu krčku stehenní kosti a v té době se to neumělo léčit a tato nehoda jej trvale upoutala na lůžko. A přidali se další choroby. A v pondělí 29. listopadu roku 1378 Karel IV. Na Pražském hradě skonal 3 hodiny po západu slunce. Skutečnou příčinou jeho skonu byl zápal plic z důsledku pobytu na lůžku. I hned po smrti se jeho těla ujali balzamovači a po ukončení jejich práce byl v síni Pražského hradu na katafalku vystaven 11 dní. Další dny byl přemisťován po různých místech Prahy, aby jej mohlo uctít co nejvíce lidí. Pokaždé byl uspořádán velkolepý průvod. Jenom Máry neslo postupně celkem 30 významných osob. Kronikář, současný kronikář, odhadl jeden z těch průvodů, na 7000 lidí a podle něj dosahoval délky ze starého města Pražského až na Vyšehrad. Pohřební řeč pronesl Karlův přítel Vojtěch Raňkův z Ježova, profesor na pařížské Sorboně. A ve smuteční řeši pronesl slova, která vešla do dějin. Totiž on byl první, který Karla IV. Nazval otcem vlasti. Karel IV. Je pohřben v sarkofágu uprostřed královské krypty v chrámu svatého Víta na Pražském hradě. Původní hrobka, kterou skutečně on založil, se nachází v prostoru mezi dnešním oltářem a oltářním stolem. Význam Karla IV. Je obrovský.
z naprosto rozvráceného a vyplundrovaného českého království i za přičinění svého otce Jana Lucemburského, tak z tohoto bezvýznamného království vytvořil nejvýznamnější říši v tehdejší Evropě. I když, popravdě řečeno, nikdy nedosáhla takové územní velikosti, jako se to podařilo před tím a před ním Přemyslu Otakaru II. Karel IV. Nechal postavit mnoho hradů, měst a městských čtvrtí, dokonce nechal v roce 1351 opravit zřícené a polorozbořené původní hradební zdi faktického zakladatele českého státu Boleslava I. Část těchto hradebních zdí, opravených na příkaz Karla IV. V onom roce 1351, se ve Staré Boleslavi zachovala dodnes. Ale město na tuto památku rezignovalo, neboť hradební zdi původního hradu nejsou nikde uvedeny a prakticky se k ním až k ním nelze dostat, neboť jsou velice zarostlé náletem. Opravy jsme opět v době Karla IV., protože se opravovaly další přemyslovské stavby, tak veškeré tyto opravy byly prováděny z důvodu Karlovy velké úcty k přemyslovským předkům, které ctil bez výjimky. Karel IV. Však učinil několik kroků, které se později ukázaly jako problematické a vedly až ke vzniku husitského hnutí, které započalo za vlády jeho syna Václava IV. Věřil zřejmě více německému kléru, poněvadž zval mnoho německých kněží do své země, stejně jako učenců, profesorů na své univerzitě, kde měli početnou převahu. A proto Karel IV. Vydal edikt, ve kterém dal většinu rozhodovacích hlasů právě učencům a kněžím německým. Stejně tak do nově založených měst zval především německé kupce a řemeslníky, takže některá z nich byla čistě německá. Například Pražské Nové město nebo Nové město Pražské bylo zpočátku v době Karla IV. Osídleno pouze německými obchodníky, kteří dosáhli velkého vlivu a významu a později docela ovládli i radnici tohoto nového města pražského. Češi se v té době tam vůbec nedostali. Jednoduše bylo tam tak draho, aby si to nemohli dovolit a bylo to těmi německými kupci, kteří by se dnešním terminologií dali nazvat velkoobchodníky, tak čeští kupci se jim rovnat finančně nemohli. A tak tam nebydleli. Nicméně zásluhy Karla IV. O českou zemi významně převažují ony, no řekněme, ony chyby, kterých se dopustil. A po zásluze, naprosto po zásluze, když Česká televize uspořádala velký anketní pořad Největší Čech, tak Karel IV. S velkým náskokem hlasů zvítězil a stal se tak největším Čechem v historii, a to i když byl po otci z poloviny Francouzem. Karel IV. Se stal námětem mnoha literárních děl, filmů a pořadů. Například onen vzpomínaný muzikál Noc na Karlštejně je dodnes řazen mezi nejlepší muzikály, které kdy v České republice a předtím v Československu vznikly. Je samozřejmě natočen byl podle Klicperovy hry, který se
samozřejmě snažil, aby tam udělal nějakou dobrou zápletku, a tak si Klitspera zákaz pobytu žen na Karlštejně vymyslel, aby mohl nechat rozehrát celý příběh, protože žádný takový záznam podle historických dokumentů neexistoval a jak víme, na každém hradu, na každém sídle žili společně muži se ženami. Konec konců, já si neumím představit, jako to bylo v tom muzikálu, že by si muži sami vařili a prali a zštepovali nějaký nebo zašívali nějaké oblečení. Takže zaplať pánbu za pana Klitsperu, za pana Podskalského, za pana Svobodu a za Jiřího Štajdla, který složil k těm nádherným písním texty, ale je to pohádka a je to krásná pohádka. Karel IV. Byl bezesporu naším nejvýznamnějším panovníkem. Teď se podíváme, vážení posluchači, na ženy a potomky Karla IV. Je to poměrně složitá záležitost. Tak, první manželkou byla Blanka z Valois. Žila v letech 1316 až 1348. Dožila se tudíž pouze 32 let. Měla s Karlem IV. Dvě děti. Byla to Markéta Lucemburská, ta žila od roku 1335 až do roku 1342, to znamená, že zemřela jako sedmiletá, i když byla jako dítě provdána za Ludvíka I. Velikého, který žil v letech 1326 až 1382. Druhá dcera Karla IV. A Blanky z Valois byla Kateřina Lucemburská, která žila v letech 1342 až 1395 a byla rakouská vévodkyně a branimorská markhrabienka, jejímž manželem byl nejprve Rudolf IV. Habsburský, který žil 1339 až 1365, a druhým manželem pak Ota V. Braniborský, který se narodil buď v roce 1346 nebo 1347. Tady se totiž ty údaje o přesném roku jeho narození nesešly. Ale sešly se a je to prokázáno, že zemřel roku 1379. Druhou manželkou byla Anna Falcká, která žila v letech 1329 až 1353. Tudíž zemřela ve věku 34 let. Měla syna Václava. Narodil se roku 1350, ale roku 1351 zemřel ve stáří jednoho roku. Ale i tak byl zaslíben neboli oženěn jako dítě v jednom roku Aně Svídnické. Třetí manželkou byla právě ona Anna Svídnická, která žila v letech 1339 až 1362. A i ona se příliš vysokého věku nedožila. Pouze 33 let. Porodila však císaři Karlu IV. Nástupce a pozdějšího krále Václava IV., který žil v letech 1361 až 1490. A měl dvě manželky. Johanu Bavorskou, ta žila v letech 1356 až 1386, a poté Žofii Bavorskou, která ho přežila. Žila od léta 1376 a zemřela v roku 1425. Anna Svídnická porodila ještě jednoho chlapce v červenci roku 1362, jenomže tento chlapec zemřel při porodu, stejně jako samotná jeho matka Anna Svídnická. A ani tento fakt nebyl v této době nic výjimečného. Velice mnoho žen, ale i dětí, právě umíralo při porodech. Poslední čtvrtou manželkou byla Alžběta Pomořanská.
U ní se též neví, jestli se narodila v roce 1346 nebo v roce 1347, ale zemřela roku 1393, přežila tudíž svého císařského manžela a dožila se buď 47 nebo 46 let, to podle toho nejasného datu narození. Dětí měla více. Byly to Anna Lucemburská, ta žila 1366 až 1394 a byla anglická královna od roku 1383. Jejímž manželem byl anglický král Richard II., ten žil v letech 1367 až 1400. Poté následoval známý Zikmund Lucemburský, který se narodil v roce 1368 a zemřel v roce 1437. Byl to uherský a český král a římský císař. Ten měl za ženu nejprve Marii Uherskou, která žila v letech 1371 až 1395, poté Barboru Cejlskou, jejíž datum narození není ani přibližně známo. Existují pouze domněnky, protože nebyla příliš významnou ženou, že se narodila někdy mezi lety 1390 až 1395. Přesně se ví, kdy zemřela. Bylo to roku 1451. Dalším synem Alžběty Pomořanské a Karla IV. Byl Jan Zhořelecký. Byl to braniborský markrabě a zhořelecký vévoda. A žil v letech 1337 až 1410 a ten měl za ženu Kateřinu Meklemburskou, která se narodila kolem roku 1371 a zemřela roku 1400. Potom následoval syn Karel, který se narodil roku 1372, ale o rok později, tedy v roce 1373, také zemřel a také ve stáří jednoho roku. Dále to potom byla dcera Markéta mladší Lucemburská. Ta žila v letech 1373 až 1410 a byla provdána za Jana III. Z Hohenzollernu, jenž se narodil kolem roku 1369 a zemřel roku 1420. V manželství se dále narodil další syn Jindřich. Bylo to v roce 1377, ale zemřel opět po roce, v roce 1378, takže se dožil jenom jednoho roku. Karel IV. Měl, jak tomu v té době bylo zvykem, spoustu souložnic. Převážně na cestách, kde ho manželky nedoprovázely. A z jedné takové neznámé souložnice je dle listiny doložený i levoboček jménem Vilém. A je jméno její matky nikdy nebylo uvedeno, pouze se uvedlo v listinách, že se narodil císaři Karlu IV. Levoboček jménem Vilém a to v roce 1377. O tomto dítěti však historie mlčí a neví se ani, kdy zemřel. A tak skončil, vážení posluchači, další díl velikánů našich dějin a lze říci, že to byl díl pravděpodobně nejobsáhlejší, protože osobnost Karla IV. Zdaleka převyšuje všechny ostatní. A tak jsem právě Otci vlasti věnoval nejvíce prostoru. Co si o Karlu IV. Ještě říci? Je to jako nošení dřeva do lesa nebo sov do Atén. O Karlu IV. Se přeci ví téměř všechno. A
všechny pikantérie, které se daly vyhledat o Karlu IV. Jsem vyhledával a snažil se je vám říci. Jedná se o to, že historie a anály nezapisují většinou u takto významných osobností těch pikantérií a zvláštností příliš mnoho. Protože ono se to jaksi nenosilo ani tehdy, ani teď. Je to například úplně jasné, že nebudou přeci v současné době ani v tom středověku kronikáři, kteří většinou píší své kroniky oslavným způsobem. Dneska by se dalo říci, že psali PR články, a proto tyto pikantérie se neuvádějí. Fakt je ten, že když Karel IV. Utíkal po přepadení Piráty, tak se uvádí opět jenom nepodložená informace, že ho zachránila velmi krásná a když se dostal na břeh a velmi mladá 12letá dívčina, a ta Karla IV. Vyvedla tajnými stezkami z toho kraje, který ovládali Piráti. A dokonce jeden takový, no ono se tvrdí, že to byl kronikář, ale není to potvrzené, napsal, že tato dívenka po roce měla krásného chlapečka. Takže možná, že to byl Karel IV., možná to byl někdo jiný, nicméně je jasné, že Karel IV. Byl člověk se vším, co k člověku patří. A tak ho musíme brát. Když byla ona soutěž o největšího Čecha, tak já osobně, protože máme ještě chvilku času, jsem byl na ohromných vážkách. Za prvé jsem si významu Karla IV. Velice, ale opravdu velice vážil, a za druhé jsem věděl, že byl po matce Přemyslovec a po otci Francouz, neboť i když byl Jan Lucemburský králem Lucemburska, původem byl z Francie. A tak jsem velice váhal a nevěděl, jestli mám dát hlas právě Karlu IV. Nakonec jsem ten svůj hlas dal jinému velkému Čechu, nebo Čechovi. Dal jsem ho Janu Amosu Komenskému. A proč? Protože byl Čechem. Byl pravým Čechem. A tak jsem mu dal svůj hlas a dal jsem hlas druhému v pořadí. A právě o Janu Amosu Komenskému bude příští neděli můj pořad. A můžu vám říct jenom jednu takovou úvodní informaci. Před lety jsem dělal několik pořadů nebo několik rozhovorů a článků do novin s panem Alfredem Strejčkem. Můžu vám říct, že u jiných osobností jsem si ty rozhovory samozřejmě nahrával na diktafon a potom jsem je přepisoval. A u některých rozhovorů to bylo opravdu práce dlouhodobá a velice těžká. Například můj přítel, a jestli mě poslouchá pan spisovatel Stanislav Rudolf, tak ten mi vždycky říkal,
Já se vám divím, pane kolego, že z toho mého kecání dovedete napsat tak smysluplný a nádherný rozhovor. Dalo mi to práci. Ale u pana Strejčka tam to bylo jiné. Já jsem se s ním sešel, sedli jsme si, popili jsme. Nekouřil jsem, protože on nekouří. A povídali jsme si. A mně pak nezbývalo vůbec nic jiného, než slovo od slova, tak jak mi je pan Strejček říkal z hlavy, zapsat do počítače a vytisknout v novinách. Protože on věděl a mluvil z hlavy tak, jak to mnozí spisovatelé nikdy nedokáží. Byl to pan, nebo je to pan, mistr slova. A právě proč mluvím o panu Strejčkovi. My jsme se zmínili, bylo to právě v době, kdy se konala ta anketa v České televizi, a tak jsme se shodli, že budeme dávat hlas oba dva Janu Amosu Komenskému. A já jsem tam prohlásil takovou větu, že je mi pana Amose Komenského líto, protože v současné době na něj pouze padá prach v kabinetech, ale děti a veřejnost o tomto učenci a učiteli národu příliš neví. A on mi na to řekl, ano, u nás ne. A vyprávěl mi, že měl s kytaristou Lubomírem Rakem pořad v Santiago de Chile na fotbalovém stadionu, kde sedělo, na ten pořad přišlo na 60 tisíc lidí. A byl to koncipovaný pořad, to znamená, že se četly texty a myšlenky Jana Amose Komenského v podání pana Strejčka a kytarista k tomu hrál středověké melodie a ten pořad, říkal, trval mezi 1,5 hodinou až 2 hodinami, protože se muselo přidávat. A když končili, vážení posluchači, tak mi pan Strejček řekl, najednou si ten stadion 60-tisícovej dav lidí stoupl a my jsme za Amose Komenského obdrželi 10-minutový standing ovation. Oni totiž v tom Chile, ty studenti a lidé o tom Janu Amosi Komenskému, věděli mockrát a mockrát více, než jsme o něm věděli a víme my tady u nás. Protože my na své velikány většinou opravdu zapomínáme. A právě proto bude příští neděli díl věnovaný Janu Amosu Komenskému.